Takže čau čau lidi, moje jméno je Střistar, já vás tady můžu třetího dílu ze série Miniany a dneska jsem tady společně s Firesem. Čau Firesi. Čau čau. Firesa všichni znáte, byla i v posledním díle, je to můj starý dobrý kamarád. A dneska to bude teda opět Miniany, vaše oblíbená série, vlastně u posledních dvou dílů byl obrovský úspěch. A dneska to vypadá, že budeme hrát novou mapu, a to je Ice Mountains. Vlastně ledové hory, překladu doslovném. A já jsem tu mapu teda ještě nehrál, takže jsem celkem zvědavej a jako vypadá to fakt hustě. Je to fakt taková vánoční mapa tady na Quick Play, úplně nová, kterou přidali myslím dneska, že jo, Firesi? Myslím, že včera ho přidali ráno. Jo, ha. Tak se nemýlím. A to ještě není jediná mapa, kterou přidali. Ještě přidali tu Duchasm, to je vlastně mapa, kde je taková propast obrovská. A taky ještě Island, což je mapa, kde je vlastně několik ostrovů, které jsou udělané tak nějak jakože vodou. Jo? Mhm. Tak já si tady... Kdyby si chcel, tak... No. Teraz to neťaží velmi veľa ľudí, ale tak do budúcna možno aj pre divákov. Hore sú tiež irony a sú to tak zmiešané irony z uhlí a je, sa tam ťaží tak akože taký luxus celkom, pretože tam hráči veľmi nechodievajú a... Nahoře, neviem, říkáš? Či... No, úplne hore. Já ti vidím na minimapce a nevidím tě ve hře. Počkej, tak já jsem tam zkusím nějak vyšplat. Tady jako po tom stěhu nahoru, jo? Mhm, ono je to také malinké tam. Ale okay, tam já se tam jdu teda mrknout. Kámo, tady jsem jako nevěděl, že na cestě, tady musím dělat na mé cestu nahoru. No. No, jsem tady. Tady tohle je ono, jo? Aha. No, hej. Tady i breathing, kámo, hlo, tak to hnedka beru jako domů. Myslím, že je tam aj pec, ak se nemýlím. Jo? Jo, taky tady pec. No. Tak kámo, tak ty jsou docela dost velký, no, a jako být tady sám jako docela luxus, no. No, je no. Takže já pohodka. Jsem právě tuto mapu ještě ani nehrál, jen jsem spektatoval dneska, poctivo samozřejmě. Jasně. Tak jsem jich našel. A myslím, že tak hned vedla jsou aj goldy a ty jsou tiež luxus. Kdyby jenom ráno neviděl, tak je ještě zatím pořád zkušební helper. A tak... Snad to normálního helper získá. No. Svojí poctivou práci tady. Tak já už se asi vykašlím tady full aeronech hnedka. Kdyby na mě nahoru jenom naběhl, abych to přežil. A asi už půjdu rovnou na goldy. Viděl bych to nějaký krumpající enchantnu a... Hnedka nějaký ten fortunek. Unbreaking 2. Co je stranu, kámo? Hej kámo, disky mi za 13 padá. FI 2. Kámo, disky mě padá FI 2, fortune za 13, teďka mi padne Unbreaking 2, jako. To je. Kde jsou goldy? No tam hore, já už jsem skoro tu. A taky nahoře? No, na té hore. Je to tak mám nějaký schody nahoru, protože tady jsou takový jako... To jsou fakt takový více méně hory hlavně, než jako nějak to. No tak jsou to Ice Mountains, takže... No takže... takže vy to asi máte. Je čau. Podle všetkého. Aha. To čo bylo? Počkej kam, a to je teda kde ty goldy? Jo tady, kamu, už to mám, pojď sem nahoru, úplně nahoru, už jsem to našel. Takže já jsem právě teraz už chtěl spektatovat těba, že já nevím fakt kde to je, takže. Opět breathing, tady no. Opět kámo výžeru. Ty breathing ber, lebo ty je se zjíbí, nemusíš asi potom. Však právě no, člověk právě potom ušetří při kupování no. Breathingu. A je tady i breathing shop. Mhm. Je mi super líbilo, kam ty stihuláci. Taky prostě úplně s těma páčkama, to byl luxusní. Tady je bohy. No, je tu bohy. Ou, zdraví bohy od Davida. Je tu bohy. já jsem ho zabil chudáka. No tak prepač bohy. Bohy from the high place. No, já jsem byl tu hore a já jsem bál, že někdo sem lězl, tak jsem ho shodil dole. Líbí se vám, když je na výběr více map. To je pravda, no, tak to je lepší, protože dřív se právě hodně hráli prostě jenom dokola furt Hillska, jo, a teď se aspoň hraje třeba tady ta mapa a je třeba ta Duchasm. Duchasm. Duchasm je, jak... mapy teraz obmedzené, že ta Hillska se nespalmuje, teda ani nespalmuje, ale neobjevuje tak často, nespalmuje. Právě ta Duchasm, jak už jsem říkal, tak to je jakoby taky v doslém překladu taková propast, že jo? A je to vlastně mapa něco jako kanion, akorát je trošku jako více fakt prostě desnější kanion. No. Jo, určitě to poručuju si zahrát, tak je celkem jako pěkná mapka. Tu už jsem právě jednou hrál včera. Aha. Stare. No. Mám menší problém. Zabili ma. To by zabil bohy?
No. Jsi v srandu, vole. Já jsem právě nevěděl, ty jsi už jel, ale... Jo, jsi ještě kámo právě dolů. Hej kámo, tebe, kámo, chceš myslíš, že tebe zabil bohy, jako jo? No zabil má bohy, já jsem tak dělal, nevím. Kámo, tak to je prdeli. Já něčo nechlo. A se prostě přijde bohyste, jako jen tak prostě zahrad miliány, on zabije Fidese, tyjo. Ach, jaj. Ach, jo. Okej. Já, že mě to něco hýtlo, já, že... Hej kámo, to není možný, vole, já mám dneska nějakou smůlu. Unbreaking 2 na krumpáč, Unbreaking 3 na to. Jedu na meč? Ne, hej, tak to... naběhat, mně se to neoplatí už. Ej kámo, ej, kde je boss vůbec a kde je portál? Portál je tu hneď vedla v takom malom domčeku a boss, akože nemám tušení, kde by mohl být. No portál je tu, pojď. Jo, tady už mám. Tu je ta budka. Tady je Maju zase, ty vole. No, tak jsme to hrali, tak jedním s námi. No tak to je výborně, ty výborný teda Maju v redkách, bohy vělou. Nyní se jdu najít toho bossa. To bude teda zajímavá Ani, jako bez šárpek, bez Fidesových věcí. Hele kámo, tam je něco, tam, jo tam, kámo, už mám bossa. Jo, hej, pojď sem Fidesi. Já jsem už něco. Tam je tady nějaký typek. Já ten boss je zase opět úplně velmi inteligentní. To je nějaký turby, ou. Kámo, pojď. No, jdem jedným hápkom. Pojď, tu máš jednu hápko? No. Ten typek má kámo 7, toho musíme zabít. 8. Tak asi nic, no. Tak já toho bose kámo tady zakopu do země. Já jdem za ním, počkej, ho zabijem, možno. A když mi nedá ani hit, tak ho zabijem, pohodě. Aha, tu je bohy. Aha, tak nic, no. Ale zatím, co pozerám, tak se mi ta mapa celkom líbí. Jo, mě taky. Taková jako fakt je super, že to není už jako víceméně furt jenom o tom hraní hillsky a furt dokola, no. Chápete? Tak já zabiju rychle bossa, než sem přijde tam ten týpek. Chceš věc? Jo, tak samozřejmě. Okay. A chceš zobrat XPčka, já se pokusím zobrat tu věc a dám ti. Mám to. No. Aj, okay, no. Kámo, byl ten lepší plate, ten. Jo, Miracles plate. Ten, nice. Ten je hodně dobrý. Pojď, zabijeme to tohle. To jste vlastně ve videu ještě ani možná neviděli, protože já jsem vlastně ve videu byl jenom ten troll plate, na kterým je projetla Breaking 4. To je ten, jakoby, to je ten horší, Tare? Takže... No kámo, já tam teďka za tomu nejsem, takže jako... Jsem nahitoval úplně jedného fullerona, že brutálně, ale zabil ma. Hej, to bych chtěl kámo luk. Já jsem bez toho luku úplně v hájit. Chtěl by to luk, ale najprv by to chtěl asi věcí. Hej, tak zkusíme jako naběhnout. Já bych se, že no. Nevím, jakou taktiku mám zvolit. Jo, zase ty v tom Miraculous play. Kámo, tak pojď na druhou stranu. Okej. Okay. Kámo, tady je red, pojď tam, střed, budem udozat. Jinak taká taktika, že keď sa rozbehneš kámo, toho ladu a dáš ten double jump, tak mě to úplně hrozně boostne. Já vím. Fakt? No. Pojď. Ver to. Nice. Pacha kámo, zdrhej. Okay. Máš ty věci? Já to mám kámo, máš taky nějakou část, že navíc, protože já mám jenom bodky a chestplate. Já určitě mám aj viac. Kámo, lol, oni mají luky. Mě trefil kámo, z dálky. Okej, okay, už to nikdo není. Okej, okay, já mám skoro full okrem bula. No tak nachytej. Já nakopu ještě nějaký gold, já dám je vypálit. Protože mám jich docela málo. Takže nakopu trochu goldu, aspoň jeden stack. A pak si inčatnu nějaký meč novej, protože ono fakt se to hraje těžko bez té šárpky. Určitě pokud máte nějaké přání na nějakého dalšího hosta v dalším videu, tak určitě napište do komentářů. Já teda jako už jednou zajištěného mám, ale jeho jméno vám neřeknu. To bude jaké překvapení. Ale určitě pokud vás napadá někdo, koho byste třeba chtěli vidět. Hej kámo, já jsem fakt blbec, ty vole, tam se tam prostě nedoplazím k těm goldům. Oh! Já nechápu, proč jsem dali třeba žembříky kámo. Mě tady prostě postaví hory, vole. Přímo pro stará jako. No, pojď. A prostě staré les jako nahoru jako. Já jsem... Hej kámo, tady je bohy pode mnou, já jdu zabít. Za do okolnosti jsem našel čestké dva stáky šípou. Kámo, bohy, již nechce tušit? Aha. Kámo, tady je bohy. Tare, do mě nabehli. Kámo, pojď na redstone. No. Kámo, tady je bohy, pojď. Jo, bohy dole, kámo, zabil jsem bohy, jo, super. No, jsem má ty moje věci. Jo, má ty tvoje věci, má Shard of Respect 1, to bylo tvoje? No.
Tak OK, ještě pak nějaký Prediction 1, Fortune 2. To bylo tvoje, Fortune že? 2. Fortune 2. Teda Fortune 1, FI 2. Pojď sem za tebou. Jo. Dobrý, máš to. Tak já jsem opět ty vlz plus těch golů, zase tam teďka polezu znovu, kámo. To není možný, to není fakt možný. Já fakt se normálně napíšu v Woodrym, jestli by tady nemohli postavit třeba pro staré nějaký žebříky. Protože jako, nevím. Pojď okay. Na góly? Nevím, či asi skôr nie, ale... To je nějaká aktovka. Aha, malu. Aktovka? No, nevím, jak se volá. Nějaký aktovka. A za chvíľu není. Možno. On má dobrý look. Takže ty máš Fortune, že? No, mám. Tak ty pojď na dej, já ti budu create, jo? No, dobré. A kedy jsem ty jel za minutu? Za minutu, no, já se teďka enchantnu meč a my to tam naběhneme. Kurň, já už nám uhlí, popřu uhlí. No, naběhneme, já už jsem tam, no. Aha, tak počkej. Jakože není jich tu úplně najmenej. A tam jsou hlavně ti raidi, ne? No, raidi. Ale mi tam neumře, jo? Dobre, už jsem v pohodě. Tohle je taková vánoční mapka, tyjo. No. Taková vánoční mapka, ideálně do takového vánočního dílu. Hej kámo, kolik jich tam je, sakra. Počkej, já jsem blbec, já jsem si ten meč kámo neenchantoval. Tak počkej, já tam ještě rychle zaběhnu. A nebo ne kámo, já si enchantuju dia meč. No, to by nebylo zlý nápad. Máš dia? No nemám dia, právě že potřebuji dia. To je ta horší věc. No, tento tu má nějaké koule. Kámo ne, já jsem tady ve vodě. Já jsem uvízl. Kámo, přehlba. Kde jsi? Tady na středu. Ježíš, tam je vedle těba. Lol. Ty vole, kámo. Bež. Ne, on mě hitl lukem. Já sořím. Kde jsi? Kámo, půhlapka, kámo, já mám půhlapka. Mě zabije nějaký krtek na středě. Ne. Kámo, já jsem tady v tom ledě. Kámo, já se tady utopí v ledě. Je? Tady jsem. Kde si, já tě nevidím. Jo kámo, dobré, ty vole, oh. Já jsem zase na tě právě zabít toho fulerňáka. Tak se po někam jako skočil jak prostě gepard, jo, ale jenom že prostě jsem to nějak přeskočil a nějak jsem ho jako, pak jsem jako byl nějak fáj, no. Gepard. Takže, jako ty koule jsou jako, že není velmi zlý nápad. A co kam je tam kamoš, to je ten týpek s tím flamem. Pozeraj, aha, jdeš a jdeš jak panko s těma koulema. Přijdeš takový koulovač, vole. Já mám asi 10 takov. No, fakt už nemám za chvíli. Myslím, že hlavně neuhoře. No, je to dost těžké. Kámo, tady mě netrfil koulema. Jo, kámo, tady typek, aha. Právě, lol, já jsem ho zabil. Fakt? A máš ty věci? No, nemám, já jsem ho zabil. Lol, tu je věci. Kámo, já schořím. No, já mám pohlapka. Neskapal jsem voda, já mám pohlapka. Pohlapka. Ne, ještě tu někdo začal vysávat. Jaký máš věci? Uvěděl se vysává, OK. No. Máš nějaký navíc ideálně? Sharp 4. A tak jestli měl aspoň ty tvoji Sharp 2, to bych byl rád. No, asi bys mohl. No, to bys mohl, díky moc. Právě já mám ten mod Inventory Tricks, takže... Ty bych chtěl mohl fakt nějaký luk, nebo tam postavit kámo nějaký hradby před to, aby na nás moc střílel, protože ten luk, ten typ s tím flamem fakt dost štve. On tě trefil kámo, jako jo? Kámo, na asi pol kilometra. Kámo, on ten typ ti to vrátí. No, to by som uradil. Ten konkréta, napiš mu. Kolik je fides věci, no, chcem věci, no. On tě kámo trošku takhle ty vole stalky, lol. Teď tady je Majo na tom střídě zase vred, ty vole. To tady dlouho nebylo, Majo, ty jo. Majo. Majo. Tak jako vidím ty věci, asi kámo, mám jako, mám jeden diamant. Mě mrzí ten Fortune hlavně. Mám jeden diamant a hořím. Ty jsi měl vlastně Fortune, že? No. To je špatný. Mě taky štve. Ale jakože... Viac menej tie veci mám naspäť. Keby si zabil hento. Jo kámo, mám pro tady Fulleron. On mal veľmi dobrý look ten. Kámo, mám pro tady Fulleron a mám Power 3. No, ja som vedľa teba. Jo, aha, jo. Pozor. No, dobrý asasín. Tak ty pej skončil. Zabijo kámo, zabijo, poď. Ja ho umlatím. Kámo, bacha, poď zpátky. Ježiš, tu je. No, tak to asi som trošku nevychytal. Au.
Saka, flamista, kámo. Já tě vidím, pojď. Pojď. No já jsem tam naběhol a tam jich asi 10. Protection 2. Hele, Sharp 5, kámo, ten typek měl Sharp 5. FP 2. Zamrzí. Sharp 4, Fyra, zpět, Fyra, si pojď ke mně. Já ti to hodím. Ten nějak divně točil. No kámo, tak to fakt zamrzí, kámo. Než to bych umřít, kámo, s Sharp 5, Power 3. To asi nijem. Nic, já teďka na to bose, než ho tam zabijou. No, já tam idem tiež a hodíš mi tam ty věci, prosím, jo. Nebo? Já nemám nič. Chceš XPčka aspoň, jsou bose? No, můžem. Jestli se teda stíhneš, přijít. Koľko, mába? Mám jeden hit, jedna rána. Dve. Seven Mile Boots, to není špatný. Nachytej tak teda na, tady máš Full Iron. No počkej, nehač to. Jaha, on je pohodě. Počkej. Viděl si to kombo, čo? Pojď do té čestky a hač mi to doprava dole. No, jsem se jimul. Trocha toho bow skillu, vpravo dole říkáš? Mhm. Jo, to je tady starý, vpravo dole. Tady máš ještě, no tak tady máš víceméně už jen ten Full Iron. Nějaký blbosti a bordel, to už ani neber. Aha. Kámo, okay, pacha, nějaký jelu tady je. Ten teďka dostane bombo, bombo. Aha. Tak jsem říkal, že trošku jako jiný meč, no. Aha. Nic, kámo, já mám teďka fortune, aby teďka nebylo na střed. No a já asi. Hej, kámo, tady ten flamista. Flamista, on se tak volá, nebo má flame? Ne, ne, jenom flame, já tomu tak říkám. Flamista. Nebo radši ne, abych šel radši na ty diamanty, já se bojím tam nabíhat nějak, jakože, abych tam nemožel zbytečně. To je nějaký full dia. Já, tak můžem to zabít. Pojď, easy. Postalo do mě. Taky, já bych mohl skončit. Ten má ještě tak 5 sekund života. Tak už nula. Už nemá ani jeden. A kámo, další full dia. Ty vole, já tady spodu kámo do díry, to je, tyjo. Aha, dost dobré, hele dia. Ty máš fortune? Nemám, no. Tak já to tady rychle nakopu. Ok, já tě zatím nějak tak budem kryt. Nějak tak. Kámo, tady jsou hodně diamantů na tom středu, ty. Máže tu? Bacha, jde sem nějaký yellow. A tak ten, jo, má flame, mážu? Kámo. No, mážu. Tych yellow sem jde trošku více. Kámo, mám dia pro tebe, jestli chceš. Mám 27 dia, to by mohlo stačit. Já teda potřebuji jenom 7 plus 5 je 12. Takže pro tebe mám 10. Tam je kamaj bohy, tak bacha na tom střelu. Vykraftíš mi prosím tě aspoň... Chceš se platy? Ještě můžeš vykraftit, tak prosím lotky... mi chestplate. Projekt to je Breaking 4 a Breaking 3, chestplate říkáš, jo? No. Jestli pro týlum. Ok, takže jdu teda na to. Tak. Že plus taku mám kámo, já se půjdu ještě na goldy. Protože moc jich jakože nemám. Aha. Hodím si kámo smeltera rychle a půjdu ještě na goldy. Aha. Abychom udělali nějaký pořádný rush. Potřebujeme 12 diamantů na tom středě. Vyzerá to tam dost. 12 diamantů? No, ty krásu, to asi nedám. Tak já nakam nakopu rychle ty goldy a budu ti na pomoc. No já to tu trošku utláčám ještě. Já potřebuji fakt aspoň tak ten stack. Ještě s Majom, sice ten... Vy spolu týmujete nebo co? No, týmujeme, ale... Ale pšt, já se nechápu. Ale pšt. Ale pšt, pšt. Lol. To byl nějaký samovrach toto, on do mě naběhl. Samovrach, to co je za slovo? Nepoznáte také slovo? To nemáte samovrach? Samovrach? No. Takže je sebevrach? No, sebevrach, no. No tak u nás máme sebevrach místo samovrach. Aha, tak u nás je to samovrach. Aha. Naběhl do mě s dvoma hápkami, tak jsem tředil inventár, tak jsem mu mrdal jednu sekero. Už spal. Mně chýba jeden level do Sharp 5. Jo? A ty máš jakože dvě Sharp 4? Já mám Sharp 3, Sharp 4. A kolik ti chybí levelu? Jeden. A kolik máš? 25. Aha, tak já mám 22, takže asi ti to nespojím, no. A mám diamet, kdyby si chcel. Nepotřebuju, jakože ona Sharp 5 stačí. Jo, aha. To stačí, no. Stačí, no. Tak já jsem full dia. Je, proč mám se tolik koulí, vole, v inventáře? Aha, Efire si zdrhej. Já dostal právě ranu flamem. Tak bacha jenom. Já bych potřeboval skoro nějaké drevo. A ještě se to zabijem, nezabijem.
Krása, krpek. Lol, kámo, mám full dia. Jakože navýše? Jsi ty tam? Kámo, potřebuji pomoc, no. Nechceš jít pomoc? No, potřebuji pomoc. Díky. Production 2 chestplate, production 2 bodky, ty si vezmu já, tak, protože ty máš. Tady máš náchyty. Staré, pozeraj. Sharp 4. Dobre, musíš se dobře pozerat. No, dívám se. Ještě něco? Aha, a teraz, když se na to takto pozereš, tak... Kámo, takhle. Tak to je umývat. Kámo, takhle. Ne, kámo, takhle, takhle, kámo. Takhle, to je kámo, kámo, to je židlička. Čum, to je židlička. Jo, to je židlička. Židlička, pustě. No. Kámo, židlička, umývadlo. Ok, jde na bose. No, tady je nějaký týpek, tak ho dáme hnedka sejmout. Než zdrhne. No tak zdrhne, nevadí. Tak tady aspoň sejmu tady ty frajery. Ne, tak jim stál. Dobře, no, netrefí. Krtek zabil bose. Lol, jeden dole. Další dole, oh damn. Takový bouskvý teďka. Tam nějaký typek. Full diáč, ideálně bychom ho mohli zabít. Kudak máme, no tak už nemá dvě hápka. Já mám tady potřebu trošku, no ujelou pomoc asi nepotřebuju. Tak se to vezme. No jako tady typek s lukem trošku. Aha, tady ještě red nade mnou. Hey, Fide, jsi? No. No dobré, už jsem zdrhnul. Já jdem asi na bossa. Kdy byl boss? 32. myslím, že. Já netrfím tím lukem. No, mě obyžel, jo. Power 3 flame 1, to není úplně špatný. Sharp 4 for aspect 2. Věděl jsi, že to je bedrock? Fakt? Lol. Tak kámo, víš co, to je pro ty Minecraftáky, kteří by ho chtěli vykopat. No, ty tutoriály 10 hodinové na YouTube, jako vykopat. Aha, jsem přišel nějaký... Kámo, sem přijdeme ze Stouprout potka. Kolko má HP ten boss? Nevím, ale berem tu věc asi. Máš to, to byste ten trollplate. Asi to nemám. Ten na nič, to nechcem. Na tu máte, to je na nič. Tak idem. Teda, jo, nemáste že? Protože už je pátá fáze. Hej kámo, oni sem přidali, lol, oni sem přidali kámo to. Eliky do shopu další, tak to je super. To ani nevím teda, tak to je další novinka teda na mini, ne? No, myslím, že za 120 goldu, jo. Koupí 4 strančky. Už to i zlevnili kámo. To je super. No. Jako pro lidi, co nám je Eliky úplně ideální. No, tak to ano, právě proto jsme to sem přidávali. Aha. To je super. Vaření bolce ke nuda, tak to trošku střínem. Kde jsou ty spítky? Tam nejvzadu, vem si tam 3. Ne, tady jsou fire resistance, tam to se kaky nevím jedno. Určitě, fire resistance. Tak jak kdyby nám zapálili, ne, tak to jasně. Ježiš. Hej bacha, je tam bohy nad náma. Jo? Tak pojď toho jdeme hned zabít. Jo, už ho zabili. Nás zašel nějaký murkiller, ale nevím, ten to moc jako nedorašuje. On je full dia, že má straničky, jak ho zabít. Našel a... Měli jsem dělat krátký proces. Škorpík. No, super, je dole. No, tak je dole. FU 4 diamantová. Sharp 5 for aspect 1. No, máš tak Lowstone. Lustom právě že nemám. Ale jsem ti ho házel. Staré, robíš si do mě už fakt srandu. Ale kámo, jsem ti ho házel. Přece. No, ještě mi tady zobere. Kámo, jsem ti ho fakt ale házel. On mi zobral ty strenčky prostě. Ten typ jak? No, on jsem normálně na drzovku přišel a zobral mi to. Nic, pojď daně kámo, budeš kopat. Lol, tak ty... Jo, to je Majo, sorry Majo. Já ho nechám žít. Prostě to si za mě už... A nebo ne, ho zabiju, kámo, já ho zabiju. To je vůl. Sorry Majo, já jsem prostě musel. Protože už zbýváme jenom Power 4 Flame 1, to není špatný. Invisáček tady. Aha, já už dám straničku.
na narzdě nějaký jelo. Kam je potřeba lpa? Dobra, nejde. LOL. LOL, kde jsi? Kamo. Já to prostě úplně teraz naštolo, já prostě varím strančky, ty pek vole, a zoberím jako to všetko. Celkem díky taká vám těžko, aha, ten typek má strančku, ale to je green, že? My jsme vlastně green, já jsem si neuvědomil, jaká jsme green. Nic, kamo, já jdu teda na ty redy rychle. Tady se zase chlastá, já tady si švěde si čau. Výborně. Ty typek má straničky, tak bacha. No, tak toho bych právě potřeboval. Ale já se on za chvilku umře. Mně se to tady laguje. Pojď sem, my jsou tenčky na zemi, pojď sem rychle. Mně se to strašně laguje. Aha. No, on ma zabije asi, mně se to laguje. Jak se kámo vysypou ty vole, já. Já mám pol hapka. Naši straničky na zemi. Já mám pol hapka, staré, pol hapka. To je Majo. Staré? Taky Ríša se straničkou. To a pak a. Kde seš? No, zdrhol jsem. Tak vidíš to. Až půl hapka. Kámo, já mám plný inventář a já ty stečky prostě teďka nepoberu, pokud někoho zabiju. Nic, kámo, já se nějak vyprázdním, protože to se fakt nedává. Já to fakt nedávám. Poslední video si já tady vyházím na zem. Počkej mě. Jo, ty si. Počkej, ty si tu. Ty diabloky tady na zemi? Diabloky. Why not? No, tak nic. 21 blokov diamond. Dneska mám poč, forma se želová a jdeme na ně. What? Jo, to bylo Majovo. 21 blokov diamond. Tak typek skapal. LOL, kámo. Jo, 21, no, diabloku. To bylo Majovo. To se chcelo někomu ťažit. Sorry Majo, já prostě musím. Kámo, tady typek a má tam kámo určitě nějaký věci. Sadím se, že máte nějaké věci. Se straničky určitě. Kámo, pojď k enchantu, pojď k enchantu, kámo, pojď k enchantu. No, jsem tu. No, Barto, máš to? No. A je skonečně straničky. Já jsem regenu, jdeme na ně, jdeme na ně. Počkej, já nemám stranžu. To čo? On sem přijde a zobere mi to, nie? Kruj tě, pojď. Kam tady invisák? Bacha. Dobré, bombo kombo dostal. Ty si nějaké... Aha, okej. Okay. Tebe zabili? Kam tebe jakože vážně zabili? Jakože vážně. To tak 4 helma. Já mám pro tebe kámo, ale nějaký věci si chceš. Ale nemám pro tebe žádný meč. No tak jakože... Bolo jich tam dost na té zemi, takže já tam idem a... Kus, aby mě nezabili. A skús, aby som prežil. A skús, aby som to zobral. A tady typek se straničkou. Aha. Tu můžu ho hitnout? Aha. Trošku mi dosa mě dává. To jsem našel cestou dvě sharp 4. Dáme jim trošku ranu flamem. To tak 4 chest flame. Pohoda. Kam pojď sem. No jdem. To jak je toto tým, já nevím, kde jdem vůbec. My jsme boli cestre? Kde jsme my boli? Ten Ríša, ty můžeš tady fakt štve, kámo. Je toto tým? Kámo, já jsem skoro zabil toho typka s tím. Už nám regenu, výborně. To je prázdnější než prázdno. To bude kámo ještě zajímavý, ale to nějak jako je vyhrát nad něma. Já už nám regenu, sakra. Jo, mám ještě dvě regeny, ale mám hodně strange. To bude strange, tak kámo, pojď tam na ně. Počkej, já prostě neznášám, keď se netrafím na bejsku. Jo, mám věci, kámo. Pojď sem. Idem, počkám. Kámo, tady jsou další foliáci. Boty mám, nice. Já si spravím můj foliá. Dej ty klastá, kámo. Spravím nějaké základné věci. Ach, už mám straničku, kurně. Pire si potřebuji pomoc, no tak jsem řítí. No jsem řítí. Ty voli. Ok.
Nečitujem sa. Tak to bude zaujímavý. Full iron so strančkou dám, ho myslíš? To zabiješ, kámo. Jako... Krava, ale neviem, či ho dám. Poď tam. Aha. Fak do mi... Maďovi vyzali diabloky. Jo, môžeš vyzali diabloky, chudák Maďo, ty vole. No, mne sa to laglo zas, samozrejme. No, zabijem ho. Ten typek ťa zabil, kámo, ozdra. Keby sa mi nelagoval, ne, tak to dám, ale to sa nedá, toto ja neviem, prečo mám zase taký vysoký ping. Kámo, ten typek so straničkou má 4 apka. Kámo, ja som zase zabil typek so straničkou. Kámo, dobře, oh damn, teďka to bol hustý. Sharp 4 for aspect 2. Ty si tu pozri sa na toho typka, na toho Ondra 1, 2, 2, 3. Ináči flare, kámo, ináči flare tady. Lol, kámo, hustě. Ty ho vidíš tiež ako flare? Jo, vidím ako flare. Hej, tady typ je kámo s lukem. Už ten už jako skončil. RIP, vole. Tak. Má pro tebe věci. Aha! Kámo! Ano? Já sořím, ne, nesořím, ale mám docela dost malá hápek a zdrhám do basky. OK. Kámo, mám pro tebe věci. Mám pro tebe nějaký šápky, nějaký tady ty jo. Protect, ty znáš tu. Poznám, no. A kde seš? Tady pojď, pojď sem nahoru. No pojď, kámo, tady do Česka, kámo, Česka, pojď sem do Česky. Počkej. Nexu, kámo, k Nexu, tady jsem u tebe, tady. Okay. Tady Česka, hop, a ber to. Kme klikej prostě. Tak kámo, co teď? Musíme si uvědomit situaci, jo. Hredi mají Strange. My Strange nemáme. To je problém číslo 1, jo. Zase ale ovšem naše výhoda je taková, že my máme 45 Nexusů. A oni mají jenom 5. To znamená, kámo, jediné, že já prostě přijdu, jo. Prostě přijdu nenápadně ze zadu, kámo, prostě ze zadu, jak to má star rád, jo, a prostě to zní. A máš opět na středu, nemá zabít. Ne, ho nechám bejt, chudáka. Hele, kámo, ready rushou yellow, to znamená jediné, že v red base teďka nikdo nebude. Takže teďka tak krásně půjdu. Lol, tam náš rushuje. On to zničil, dobře ty. Tak, vy tady máte ty fulljacky. Týpek se straničkou. Aha. To je tak zombie? Jich tady, kámo, jich tady trošku víc s těma straničkama. Docela jako problém. A já no, hořím. No, ale staré. No. To je jeden problém. No, nás rushou, jo? No. A tak já jdu domů. Jaká on to zničí, vole. No však. Hej, ne, pojď XP, prosím tě, pojď XP, kámo. Pod XP, neboj se toho. Jo, dobré, jde XP, tak já se tady dožeru. Prej GG. GG. Tak to nás ještě nepoznáte. A oni už jako zabili, nebo? Ještě otočíme. Počkej, kámo. Lol. Tak on Kréta ho zabila. Fakt? Lol, kámo, nám zbyl jeden Nexus. Lol. Oni ho zabili, ten co to rushoval, kámo. Nic tak, já jdu, kámo, pojď rychle, kámo, pojď na ty jelu, rychle. No to podle mě nedáme. Kámo to dáme, já nevěřím. No tak pojď no. Hej kámo, jestli tohle vyhrajeme, tak to bude fakt hustý. Hej kámo, bacha, spadal jsem do nějaký ten Razer. Tak jo, tak hnedka odstraním. No. Si frér myslí, že když ho vole vidím, tak to? Myslí si, že my nemáme minimapy. Aha. Já jsem teda dneska nainstaloval len, lebo já jsem nemám. Lol kámo, lol. Ten se rozsypal. No, protection však. 3, protection 1, no, dík, no. Protection 2, náchyty. No, nehráč mi to procent. Pojď do Česky. Jo kámo, oni rushou, my to ještě vyhrajem. Po Česka tam, přes Česka, ber to tam. No, Lenavi. Lenavi. Ber to tam rychle. Kámo, já tam rychle běžím, vole. Jím tam pomoct. Pojďte to zničit rychle. Já nám věřím. Já tam trošku pomoct. Vím, že tady moc nezvládaj. Kámo, pojď. Jo, jaká má je to tam, jo. Oh, je to tam, no. Co je? Mně se nějakým zásadním způsobem prepol game mod. Fakt? Ty máš jako vždy game mod? Robíš si srandu? Já mám creative normálně. Fakt? Aha, nemám, já jsem mal na chvíli creative prostě. Wow, nevím, či se mi to laglo, ale fakt jsem mal creative. Kámo, já jsem ještě stihl zabít toho typka s těma straničkama hustě. Oh damn. Tak to byla brutální hra tohle, ale. Takže tohle bylo teda k tomu dodu všechno.
Pokud se vám video ulíbilo, určitě dejte like, nebo napište nějaký pěkný komentář. Mějte se krásně, užijte života a někdy příště. Čau, čau. Ahoj.